A dopředu pořádně. A jedem. To je cval, ano. To je jeho cval. Nepředkláněj se, seď na zadku. Seď na zadku, shromažďuj ho. Takhle rychle, ale shromažďuj. Tak. No. A přechod do klusu, ale pěkně dopředu. Dobrý. Seď na zadku. A dopředu. Seď na zadku, pobízej ho. Vnitřní holeň, ukaž mu vnitřní bičík třeba. Tak. A uvolni se a nech ho přejít do kroku. Netahej. Když čumí, přidat holeň, ne tahat ruku. Dobrý. Na druhou ruku to samé. Maximálně, co můžeš udělat, je přizvednout vnější ruku, tím se ho zakulatit. Ale žádný tahání, žádný potahování. Ať jsou pěkně obě otěže napjatý pořád. Stejnoměrný přilnutí. Tak, naklusej. Ale odzadu pořádně, ramena dozadu, zatlač do něj sedem. Břicho vpřed. No ať jde. Pořádný klus. Ukaž mu trošku bičík. Tak, teď šlápnul pod sebe. Cítila jsi to? Ano, to je jiný klus. Pobízej a vždycky pobídni a trošku povol vepředu a uvidíš, že on si to vezme. Tak, cítíš? Ano. Dobře, tohle je ten klus. Pobídni a teď povol. Víc plece, jo, poměrně veliký, ale rytmicky celkem v pořádku. Teď ještě jednou a začni točit hnedka. Hezky v rytmu, ale menší piruetu. Víc plecí napřed. Víc si ohni. Vnitřní rameno dozadu. A šlape. Dobrý docela. Dobrý, pochval. To má dobrý kmych. Takhle pokračuj. Nešlape. To ztratila to. Oživ ho. Obloukem z něj směr a překrok. Tak, jen pohyb dopředu, tím tam dostaneš víc zádě. Pojď dopředu. Napej. Dovnitř plec, tady z rohu. A jenom pár kroků a diagonálu a pěkně těsně za ten východ se tref. A už pojď. Dívej se, kde máš to trefit. Ajde. Dobrý. A už ho ohni. Dobrý. Přechod do pijaty. Pojď, vrtni do něj. Rytmicky, čistě pěkně. Od sebe. Nevadí, dopředu. Znova. Víc kmihu do toho, víc energie. Máš bičík, tak si ho klepni na vrch zády. Klid, ne napětí. Energie není napětí. Rytmus, to je energie. Musíš šlapat. Teďka musí být důslednější. Pojď. Dobrý, a dobře. Aspoň tak, pochval ho. A ještě jednou a líp. Víc na záď, víc nohy dozadu, tak našlápnout ty třmeny. Tak, pod sebe. Drž lepší rytm. Pojď do kroku. Krok. Párkrát napij a půjď z kroku. Pod sebe, pořád. Jednou a víc pod sebe. Nohy víc dozadu, ať pobízíš tu záď. Helčo, krok a dej si nohy víc dozadu. Pobízej ho na břiše, ne těsně za podbřišníkem. To je ono. No.
Jednou a pobízej ho na břiše, vzadu. Ve slabinách si představuj, že ho pobízíš a bude to tak akorát. Dopředu, dopředu. To je ono. A dopředu, klus. Super, pochvál. A dej mu pauzu. Super. Z kroku, ze shromážděného kroku se dostat do klidného pohybu. Piaffa je klidný pohyb, to není divočina. Postupně. Na stěnu, ten kůň musí je rovnej. Na záď a chytit diagonální rytmus. To je ono, to je ono. No víc dozadu, ramena víc dozadu. Tak, super, super. To je slušný, jak se houpe. Dobrý, dej mu otěži. Dobrý. Ten krok je cvik, který má v podstatě charakter podnikách, ale je proveden v prostoru, na diagonále, několik nástrojů. Velice ho pochvál, zůstal velmi uvolný, což je základní kvalita, kterou pokoník viděl dobře. Dopak to znamená na druhou ruku, pořádně ho lepší myš. Ještě dobře. Henfrek letos, ale chtějí energie. Energie, když odšlapí zatím končetí. Ty ti přinesou ještě větší pozitek z toho, jak se ten kus pohybuje. Prvného čas převrot. Výborně. Nyní na diagonále překrok. Let výchaz. Když se dá přetáč, kůň nemůže jít před. Ano. Pochval koně, nebo přeji do kroku a jednu krátkou pauzu. Viděl jste, že se to pěkný zarazuje, že musí určité řešení, protože i když ten přesad děláme takhle uvolněně a cílem tomu koní ulevit pořád.